Je tady další díl videa, který se jmenuje Rozhovory pohovory, ve kterém řeknu něco o kanálu, co se tady dělo a bude dít. Chtěl jsem říct, že to bude pořad, ale nebo vlog, ale žádný takový slovo se mi nelíbí, tak je to prostě jenom video. Tady na pozadí si zase pustím nějakou kulisu bez zvuku. A je to demo z Commodore 64, který pojede několikrát, protože má jenom 16 minut a já budu mluvit určitě díl. Pode mnou pod kamerou je vidět téma, o kterém budu mluvit. Je jich 14 celkem, takže se do toho můžu pustit rovnou. A první věc je losování her. Přemýšlel jsem, jaký hry vybírat na to, o kterých nahraju video. A zjistil jsem, že bych chtěl hrát nějaký, který neznám. Když jsem přidával hry na Rotaxmame, což ještě budu dělat, tak jsem vždycky vzal neznámou hru. Nevěděl jsem, co to je ani zač. Už vůbec ne, jak se hraje. A zkoušel jsem ji hrát. Ale jenom chvilku. Tohle bych chtěl hrát díl. Jenže potom jsem přišel k tomu, že budu dělat trošku propracovanější overlaye kolem kamery, jako v tom Super Frogovi, že tam vždycky plácnu nějakou grafiku ze hry a bude to zajímavější. Jenže to mi nabouralo trošku ten výběr her, protože když si vemu neznámou hru, tak vlastně nevím, jakou to má grafiku vůbec. Co si mám dát kolem té kamery teda. A musel bych si to ještě před tím streamem nebo před tím nahráváním videa spustit, prozradit si vlastně to, co to je, vzít z toho nějakou tu grafiku a vytvořit ten overlay, takže to je na part. Tak jsem si řekl, že budu losovat hry. Vždycky si vylosuju nějaký, z toho si vyberu, nebudu vůbec vědět, co to je, pravděpodobně většinou. A tu hru si zahraju a overlay budu mít tenhle ten základní. Nebo si vyberu nějakou, kterou znám a rozhodně ji chci zahrát, případně i dohrát. Třeba Volkra z Amigy. A tam si udělám ten overlay normálně pěkný, protože tam tu hru znám a nemusím si nic prozrazovat. A to losování bude probíhat speciálně. Nejdřív se vylosuje platforma a potom vylosuju tři hry. A to řeknu až na konci, proč tři hry a tak, a ukážu, jak to bude vypadat. Samozřejmě tohle je asi taková největší novinka a každý by si ji škudlil až na konec, protože nejdřív se musí probrat ty nudné věci, že samozřejmě já musím jít zase proti všem. Takže to nejzajímavější jsem zmínil teďka a až na konci ukážu, jak to bude vypadat, protože bych teďka překrýval tady to demo, co tady běží zbytečně. Což je to nejzajímavější na tomhle videu, co tady bude. Takže to by bylo téma, jak budu losovat hry. Já jsem původně, nebo přemýšlel jsem o tom, že bych třeba každý den nahrával nebo streamoval nějakou hru, ale to nevím, jestli bych vydržel. Pak jsem si říkal, možná zkusil bych to třeba měsíc každý den. Ale nevím, no. Já úplně nechci streamovat, když abych se do toho musel nutit nebo něco. A bude to brát asi dost času, takže nevím. Takže prostě jak se mi bude chtít zatím a uvidím. Takže to by bylo první téma, to máme vyřešený. Můžeme si tady zapsat nebo změnit téma druhý a to bude, sám ještě nevím, tady to mám napsaný, takže to bude hodnocení her. Hodnocení her. Tak, rozhodl jsem se, že budu hodnotit hry, protože jsem takový expert. A samozřejmě to je vtip, jo, prosím vás. Jestli mě někdo se bude brát vážně, tak je to jeho věc. Takže, protože se mi nelíbí, nebo ne proto, protože prostě chci nějakou hru, když už si ji takhle zahraju a hraju ji 2 hodiny třeba, tak si ji chci nějak hodnotit. Což jsem ohodnocoval slovně, vždycky jsem ji na konci zhodnotil nějak, třeba na tom PlayStationu naposled. No ale to je takový, nijak to nikam nenapíšu. A protože všichni používají, já nevím, 5 z 10, nebo 5 z 10, pětiškálovou nějakou škálu, 1, 2, 3, 4, 5, nebo 10, a nebo procenta, a mně to přijde pořád moc detailní a úplně, až bych řekl, nesmyslný, protože ohodnotím nějakou věc, jako je hra. To je jako kdyby někdo měl ohodnotit nějaký obraz, co někdo namaluje. To prostě podle mě nejde. Takže já jsem se rozhodl, že budu mít 3 hodnoty a to bude buď palec dolů, že je to odpad, špatná hra, vůbec nikdy už to nechci vidět, nebo pak to bude průměr a
To je, jako jo, může to být dobrý, nemusí, jo, klidně si to ještě někdy zahraju. A pak úplně super, chci to hrát furt. Takže to jsou takové tři hodnoty. Sám s tím budu mít problém, protože třeba u deskovek, co hraju, tak nějaká hra je opravdu, není průměr, je dobrá, je lepší, ale úplně super taky není. No a pak tak jsem se rozhodl, že když to bude takhle na vážkách, že nebudu vědět, jestli průměr nebo lepší, nebo super, tak bude vždycky to lepší. Vždycky zvolím to lepší. A budu to znázorňovat smajlíkama, který budou vždycky na začátku názvu toho videa. Takže to bude hned jasně viditelný. Už u nějakých her jsem to udělal, u těch starších, co jsem už hodnotil, ale myslím, že to byly zatím jenom deskovky. Tak takhle bych chtěl hodnotit na první pohled hru. Samozřejmě, když si tu hru vylosuju, jak jsem o tom před chvílí mluvil, a nebudu vědět, co to je, tak ani na začátku nebude v tom videu, v tom názvu videa vlastně název té hry, protože no i když vlastně to byl můj jiný nápad, já jsem to chtěl losovat na začátku toho, co budu hrát, ale tak to dělat nebudu, já to budu losovat na konci vždycky nějakýho let's play, takže do budoucna už budu vědět, jak se ta hra jmenuje, jo. Já jsem měl totiž spoustu nápadů, jak to dělat. Tohle byl jeden z nich. Takže já budu vědět, jakou hru budu hrát. Název, jo. Ale ten smajlík tam přidám samozřejmě, až to dohraju. Takže to je hodnocení her. Já bych to měl ještě přidat k těm hrám, co jsem hodnotil dřív, což se mi moc nechce zase procházet a zjišťovat. Ale možná to udělám. Možná se mi bude chtít. Takže to je druhý téma, hodnocení her. To mám vyřešený. Dáme si třetí a to je, budou nové deskovky. Nemám to nějak seřazený, tyhle ty témata, aby to dávalo smysl za sebou, protože je to úplně zbytečný to řadit a dávat si nějakou zbytečnou práci. Takže budou nové deskovky, občas se mě někdo zeptá, jestli budu hrát nějaký nové deskovky a já jsem si nedávno koupil dvě. Ty už jsem samozřejmě odehrál, už mám i z toho videa. A ještě jich pár bude. To mám sice všechno nahraný, ale já než to zveřejním, tak se na to chci ještě podívat, abych sepsal nějaký chyby. Takže nové deskovky nejspíš moc nebudou. Leda ty, co už mám. To je asi všechno. Zkoušel jsem psát dvěma vydavatelům, samozřejmě já mám ten kanál úplně miniaturní, ale zhlédnutí těch deskovek, když nahraju víc videí, tak si myslím, že není úplně nulový. Na rozdíl od her, od retro her. A tak jsem si říkal, že by to třeba někoho mohlo zajímat, že by mi mohl poskytnout nějakou deskovku. Tak jsem jim napsal a nedostal jsem žádnou odpověď ani. Takže, a je mi to hrozně nepříjemný tohleto. Já se totiž nerad někam doprošuju někomu. Takže už jim psát nebudu a nebudu psát už nikomu. A když takhle někomu napíšu upřímně, kdyby mi odepsali, máš malý kanál, žádný zhlédnutí, je nám to úplně k ničemu, takže ti nic nepošlem. Tak fajn a všechno je úplně v pohodě. Ale když mě ignorujou, ještě jsou to malý vydavatelství, nepsal jsem těm velkým a tak dále, měl jsem k ním jako takový vřelej vztah. No prostě mě to potom štve. Takže už to dělat nebudu a nikomu nebudu psát, ani kdybych měl miliardu zhlídnutí. Takže hrát budu deskovky jenom, který si sám koupím, což moc často nedělám. A myslím, že můžeme jít na další téma. A to je čtvrtý. A to je intro před streamem. Intro před streamem. Ty z vás, kdo si ještě pamatujou, že jsem měl intro před streamem, když jsem ještě streamoval, už jsem dlouho nestreamoval, tak jsem tam měl takovou kočku, což mám vlastně v ikonce, a nějakou hudbu. Já intra nesnáším, nemám to rád. Je dobrý, když se podívám na nový video a tam je nějaký zajímavý intro, když zrovna něco nehledám, ale jenom se chci podívat na nějaký let's play třeba.
tak je to fajn, když je tam to intro. Poprvé se na něj podívám, je zajímavý, zábavný, je to něco novýho. Ale když to mám vidět potom v každém videu, znova, a ještě je tam něco, co mě vytáčí, což se občas stává, tak to jenom to přeskakuju. Všechny tyhle intra furt jenom přeskakuju. Takže je to úplně zbytečný. Ale proč já jsem ho teda vyrobil, když říkám, že je úplně zbytečný? Já už jsem to jednou vysvětloval. A to je proto, že když jsem dal odstartovat stream, tak ono to chvíli trvá, než ten obraz tam doleze, než to YouTube nějak spustí nebo co. A když jsem ho tam neměl a hned jsem začal mluvit nebo něco dělat, tak potom v tom záznamu to bylo useklý, že ten začátek tam nebyl. Tak jsem si řekl, vyrobím intro, pustím na začátku intro, to bude useklý, to nevadí, že jo? Bude tam useklá kousek písničky, ale to je jedno. No a pak už ten můj záznam tam bude v pohodě, celý. Odměřím si to tak, aby to intro akorát tam zabralo tu část, kde se to usekává. Jenže chvíli na to změnili YouTube a už je to tam jinak, nebo aspoň teda donedávna, nebo naposledy, když jsem streamoval. Tak když jsem dal streamovat, tak to trvalo asi, nebo takhle, chvíli to nic nedělalo a pak sám YouTube ukázal, už vysíláte a v tu chvíli už jsem skutečně vysílal a mohl jsem začít mluvit. Věděl jsem teda, že začnu hned na začátku. Takže to intro tam ztratilo význam. Takže já ho asi používat nebudu, i když s jednou tou hudbou se mi docela líbilo. Ono bylo stejně krátký, takže nemohlo moc lidí štvát. A asi ho teda používat vůbec nebudu. No. Což je mi trochu líto. No. Já jsem zkoušel asi 3 různé verze, různě dlouhý. A to poslední, což bylo nejkratší, tak to jsem měl zase skoro nestih všechno tady pozapínat, povypínat, aby to bylo akorát. Takže je to takový komplikovaný s tím. A hlavně už není potřeba, takže asi ho úplně zruším a vyhodím. Takže to bylo k intru. Dáme si 5. věc. A 5. je Dark Colony. Dark Colony je retrohra. Je to nějaká strategie, řekněme. Ach, kdysi před několika lety se mě někdo ptal v komentářích na YouTube, jestli bych si nezahrál hru Dark Colony. Já jsem řekl, že klidně si ji zahraju, a tak jsem si ji připravil, vyzkoušel, zjistil jsem, ona je to písičková hra a já moc nemám rád takhle spouštět napřímo, že to může být zavirovaný a všechno možný. A ještě se do toho musí instalovat různý patche, aby to šlo na vyšším rozlišení, nebo aspoň, aby to vůbec šlo a tak dále. Zkoušel jsem to ve všech možných emulátorech, respektive ve VirtualBoxu, tam jsem si nainstaloval Windows 97, potom Windows 98, jsem chtěl říct, potom Windows 7, jsem to spojil dohromady a měl jsem z toho 97. A potom ještě nějaký Windowsy. Už nevím jaký. No to je jedno, každopádně v žádných to pořádně nešlo. Byl tam vždycky nějaký jiný problém. Až jsem to teda musel spustit napřímo. A to teda napřímo šlo. Sice tam byly zase nějaký komplikace, ty jsem vyřešil, ale zůstala jedna. A to je posun mapy, že když myší zajedu na konec v obrazu, tak tím se posouvám po tom prostředí. A to je strašně rychlý. A to nejde nikde zpomalit. Ještě jsem tam zkoušel dávat češtinu, to, což mi taky dělalo nějaký problémy. Nakonec jsem ji tam, myslím, dal, ale nevím, jestli jsem ji tam nechal. Jestli to začalo fungovat nebo přestalo, nevím. Ale chci si to zahrát. A zajímalo by mě, jestli ten člověk, který se na to ptal, jestli tohle ještě uvidí, což asi neuvidí. Ale kdyby se stal nějaký zázrak, to by mě zajímalo. A já si to stejně zahraju, když jsem to slíbil, tak to chci splnit, abych to měl z krku. Takže to je Dark Colony. Další máme nastavení kamery saturace. To je téma. Nastavení kamery Aha, takže to bude téma o napsání názvu. Saturace. Dlouhý nápis, ale já ho tam nechám. Já když nahrávám tohleto video,
tak si tady nastavím tu kameru, abych měl takový normální kontrast, jas a všechno a bylo to dobrý. Teď sám sebe vidím dobře. Pak to nahraju na YouTube. Podívám se na to. A jsem tam vysvícený, přesvícený, nebo temnej. Prostě hrůza, změněný. Takže já to musím nějak si zapisovat. Už jsem si to zapsal. Jak to mám mít zesvětlený, nebo aspoň jak to mám teďka. A podle toho, jak to potom vypadá na tom YouTube, tak si buď přidám, nebo uberu ten jas a všechno. Abych to nějak vyladil, protože doteď jsem to dělal vždycky podle oka a pak je to pokaždý jinak. Takže to snad vyřeším. Ještě bych mohl možná vysvětlit, proč jsem žlutej. Protože se mi to za prvý líbí víc, než když jsem červený. Bych to tady mohl někde zkusit. To bych mohl. Kamera. A když to vyberu, tady to nevyberu, tak ještě jinak. Filtry, tak. A teďka si to tady vypnu, to žlutý. Tak takhle vypadám vybledle, červeně. To bych samozřejmě mohl vyřešit. Ale taky jsem chtěl, aby na náhledových obrázcích bylo hned jasně poznat, že jsem to já, že je to video ode mě. A nikdo žlutej není, jenom já. Takže proto jsem žlutej. Ale nějak se mi to přestává zdát, takže možná přijde někdy nějaká doba, kdy se odžlutím a budu vypadat jako normální člověk trošku. Takže to bylo rychlý téma. Dáme si sedmičku. A sedmička je deskovky s lidmi, tady mám napsáno. Deskovky s lidmi. Divný název, ale nevadí. Vymyslel bych ještě horší, tak to radši nechám. Deskovky, je tím myšleno to, že jsem chtěl a vymýšlel jsem, že bych mohl udělat livestream, respektive livestreamy, jak hraju deskovku, ale budu ji hrát s váma. Respektive s kýmkoliv, kdo přijde na chat. Já už jsem něco podobného dělal, u toho jsem přidával hry, ale to, no, bylo to něco podobného. A představoval jsem si to tak, že budu mít deskovku, která bude hrát třeba jenom pro dva, a nebo pro víc, to je, no, pro víc nevím, to by byl asi problém, protože moc sledovačů asi se neobjeví. Ale šlo by to udělat i s skrytou informací, řekněme, že vy byste viděli svoje karty nebo svoje, já nevím co, svůj kus deskovky, kterou bych já neviděl normálně, jako kdybych to hrál reálně s někým. A já bych viděl zase jenom to svoje. Potřeboval bych k tomu průhledný stůl, kameru ze spoda, aby bylo vidět, třeba když ty karty položím, tak já je ze zora neuvidím, ale ze spoda ta kamera je uvidí a vy je uvidíte na streamu. Takhle by se to dalo hrát. Jenže samozřejmě to má ten problém, že to vyžaduje mít někoho, kdo to bude sledovat online, aby to hrál. A pak by stačilo napsat do chatu, na čem se chat domluví, jaký se udělá krok, pokud to nebude úplná blbost, pokud to dokážu poznat, a ten bych pak udělal. A chat by třeba řekl, použiju, vyložím třetí kartu, ty by byly očíslovaný, tak já bych vzal tu třetí kartu a za vás ji jako zahrál. Takhle to by bylo podle mě docela zajímavý. Kdokoliv by mohl vlastně se připojit do hry, ale nevím, jak by to dopadlo. A to, ta příprava by byla na každou hru docela jiná. A třeba takový Carcassonne, tam zase by stačilo, aby kamera snímala ten stůl ze zhora. Ale ten by musel být rozdělený na nějakou šachovnici, aby vy jste vždycky mohli napsat, chci vzít kartičku ze třetí hromádky a dát jí na pole 79. Tý šachovnice, která by tam musela být vytvořena. A já bych ji vzal a tam bych ji otočil. A ještě bych musel se ptát, nebo vy byste museli říct, jakou tou stranou jí tam přiložit. A všechno tohle by šlo. A já myslím, že je to docela zajímavý a mohl bych to někdy zkusit nějak takhle připravit. Mám na to všechno, co potřebuju, no všechno.
Na to streamování jo. Na streamování deskovek. Ale na to druhou kameru, to bych taky nějak zařídil. Tuhle tu nechci s touhle hejbat, ale mám tady ještě jednu horší, ta by stačila. Případně přes mobil by to možná taky nějak šlo. Takže tohle mám tak jako v plánu, že bych to mohl, a to už mám dlouho v plánu, a ještě jsem se k tomu nějak neodhodlal. Tak, osmý téma je Greenland. Došlo místo na kameře. Pokud koukáte na videa z deskovek, který občas vydávám, tak u jedné hry Greenland mi došlo místo na kameře. To je taková zajímavost. A já jsem si myslel, že to nebude žádný problém, protože kamera mi pípla, což normálně nedělá. A tím pádem jsem zjistil, že mi došlo to místo na kameře a vypnul se záznam. Jenže ona mi pípla proto, že se uspala nebo něco takového. A ten záznam přestala nahrávat už několik minut předtím. A to nic neřekla, jo. To je v pohodě. Až když potom usne, tak pípne. Takže já jsem myslel, že rovnou navážu, ale nenavázal jsem a byla tam mezera několik minut. Takže to je jenom tak pro vysvětlení tomu jednomu člověku, který na to koukal. Bylo mu to divný, proč je tam tak dlouhá mezera. A ještě ke všemu se dívá na tohle video. To nebude ani ten jeden člověk. To bude tak 0,3 člověka, kdo tohle splňuje, tyhle podmínky. No takže to je všechno. Takže dáme dál. Já bych třeba čekal, že když dojde místo na paměťové kartě, takže ta kamera by pípla, aby upozornila, že se něco děje a já to mohu řešit, ale ne, ona prostě přestane nahrávat a čeká si, až usne a pak pípne teprve. Škoda. Ale nebyla to žádná tragédie, no. Je tam těch videí celých dost. Jo, ještě bych mohl znova zopakovat, tak jsem to někde říkal, proč mi to místo došlo. Protože já, když to stahuju do počítače přes program, tak tam jsem vždycky jsem to stáhnul do toho počítače a pak jsem šel do kamery a jsem to vymazal. A to je zbytečná práce. Já jsem si všiml, že je tam zaškrtávátko, když to kopíruju, že to chci i smazat z té kamery, až se to dokopíruje. Tak jsem to zaškrt, skopíroval a už jsem si neskontroloval, že jestli se to vymazalo. A ono se to samozřejmě nevymazalo. A potom ještě jsem se díval, proč se to vlastně nevymazalo. Tak když jsem kopíroval další videa, tak jsem se podíval. A tam byla ještě poznámka u toho, že někdy to nemusí fungovat. A ono to samozřejmě nefungovalo. No. Takže, co tady máme dál? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže máme tady devítku. A to je Robinson Crusoe. Crusoe, to je deskovka. Staré chyby. Asi tak bych to nazval. Takže, kdo jste se koukali na Robinsona Crusoa a můj nekonečnou pouť, tím, že jsem chtěl dohrát ten jeden zapeklitej scénář, který má milion dílů už. Už jednou jsem si myslel, že jsem ho dohrál. Pak jsem zjistil, když jsem se na to znovu podíval, že jsem udělal zásadní chyby. Takže kdybych ty chyby neudělal, tak bych to nedohrál. Tak jsem pokračoval dál. Po dlouhý době jsem to dohrál, úspěšně konečně. Pak jsem se podíval na záznam a zase jsem zjistil, že jsem tam bohužel udělal zásadní chyby, který to ovlivnili. Takže jsem to pořád nedohrál, když jsem si tam už myslel, že jo, takže pořád ne a ještě budu pokračovat dál. Ale diváci, když se na to dívají, tak mi občas píšou, co jsem tam ještě udělal za chyby, kromě těch, který najdu sám a napíšu je. Tak občas mi tam řeknou, co jsem dělal blbě, což je dobře, já za to hrozně děkuju, protože jsou to často chyby, o kterých si myslím, že to nejsou chyby, že to hraju správně. A když se něco takového stane a já si myslím, že to hraju správně, tak bych nikdy nepřišel na to, že to hraju blbě, když mi to nikdo neřekne.
Takže nějaký chyby jsem udělal například. I když mi to takhle řeknete, a já pak musím mít na to starý video, který jsem jednou nahrál, po druhý jsem ho viděl, a teď ještě tam musím mít po třetí a doplnit tam tu chybu. Tak mi to hrozně nebaví. Ale stejně chci a jsem za to hrozně rád, že to tam píšete. A já teda musím to tam doplnit, ale když napíšete tu chybu, tak potřebuji tam vždycky, abyste zmínili ten čas, kde ta chyba je. Protože když tam napíšete jenom zahrál si blbě, já nevím, něco, a nenapíšete kdy, tak to nemám šanci najít. Takže mám tady napsané dvě chyby, které mi pomohly. A to, že když zakraju terén na té destičce toho ostrova, kus ostrova, takže to je stejně jenom pro ty, kteří vědí, o co jde. Takže já jsem to bral tak, že ten terén nemám. Že se zakraje a já ho nemám. A přitom to má být tak, že já ho že se nezničí a v příštím kole, nebo když si ho vytáhnu znova, tak se s ním počítá. Takže už za něj nemám postih. Takže to změnilo docela a zlehčilo tu hru. Ale to, myslím, ani nebyl ten poslední scénář. Já už nevím, on jich je hodně. Ale to nevadí. Takže na to bych nepřišel. Musel jsem to hledat i na anglických fórech. A myslím, že jsme se o tom ještě v komentářích dost bavili, až pak jsem byl přesvědčen, no, vy jste mě přesvědčili, tím myslím, že jsem byl přesvědčen. Jsem byl přesvědčen, že to hraju dobře. Ale pak vámi jsem byl přesvědčen, že to hraju blbě a mám to hrát jinak. Napsal jsem to samozřejmě do toho videa, do těch chyb, ale do těch starších, kterých je milion, a už nevím, kdy všude jsem tohle dělal, tuhle tu akci špatně, která mě to ale ještě zhoršovala, takže to za stolik mi nevadí, když udělám chybu, která mi to zhorší a stíží tu hru. A když si to ulehčím, tak to mi vadí. Takže do těch starších už to nepíšu, to bych se úplně zbláznil. Takže kdo chce pochytat co nejvíc věcí, co jsem tam hrál špatně, tak se musí podívat na to nejnovější video. Kde zase už ta chyba ale popsaná nebude, protože ji neudělám. No, většinou. A potom, že nejbližší zdroj začíná na domácím dílku. Já jsem to počítal vždycky tak, že mám domácí dílek, tam, kde mám tábor, a nejbližší zdroj nějakého jídla anebo dřeva je ten okolo mě, že já mám tady tábor a nejbližší jsou tady všude okolo. Jenže nejbližší je na tom táboře. A to je taky hrozná chyba, protože tam je to, nebo tam je to, no, ona mi to vlastně stěžuje. Ne, ona mi to ulehčuje právě, no. Protože na tom dílku, kde mám tábor, tam si normálně sosám produkcí a když bych to počítal jako ten nejbližší dílek, tak si to tím ucpu. No. Takže tohle byly takové dvě zásadní chyby. Jedna mi to zlehčovala, tato, ta druhá mi to stěžovala. Ale přesto jsem tam udělal, myslím, v tom posledním díle jiný chyby, který prostě si nemůžu odpustit a musím to dohrát poctivě. Případně s takovýma chybama, které nejsou tak závažný a které mi to tolik neulehčí. Takže tolik k chybám u Robinsona. A ještě bych k tomu mohl vlastně říct obecně, že těch chyb je hodně. Zajímavý je, že když já to hraju, jestli je to tím mluvením, to nevím, tak ty chyby třeba nevidím. A pak, když si to pustím, tak si říkám, ježišmarja, co to tam minutu to hraje, po začátku už tam udělal 3 chyby. Tak to vidím, jo, většinu tohle. No, nechápu to sám. No, ale co se dá dělat, no, nic s tím dělat nedokážu. Akorát, kdybych to streamoval, jak mi tam někdo radil, takže by mi lidi mohli radit, když něco někde udělám blbě. To je pravda. Takže k tomu možná taky někdy dojde. Tak jdeme na další téma. Už to blíží ke konci. 10. Gamebook. Já jsem kdysi hrál Gamebook Rytíř
temného slunce. Tamhle to mám ve skříni. Rozehrál jsem to. Stream to nebyl, to byly normálně videa. A zase někdo před x lety se mě ptal, jestli v tom budu pokračovat. Tak jsem mu slíbil, že jo. A pořád v tom nepokračuju, ale pořád to mám v plánu. Takže jako to Dark Colony, tak tohle taky chci pokračovat. Takže jsem se na to nevykašlal. Pořád na to myslím. Takže další téma. Máme mikrofon. Mám jiný mikrofon. Dřív jsem používal tady ten klopový mikrofon. Ten má pár nevýhod. Za prvý, musím ho mít přicvaklej tady na sobě. A když se potom takhle vypnu hruď a napne se mi to tričko, tak on z toho vyskočí a spadne. To se mi párkrát stalo. To je jedna věc. Druhá věc je, že jak se tady šmrdlá ten drát, tak to tam je občas slyšet. A třetí věc je, že on měl docela velký záběr a slyšel okolní ruchy. To jsem chtěl vyřešit. Pořídil jsem si tady ten druhej. Ani jsem se nekoukal teď, jak moc do toho mluvím, protože nesmím úplně to tady vyřvávat. Což u her problém není. A tady, ježišmarja, ono to lítá nějak vysoká, i když já to mám snížený. Tak jsem si pořídil jiný. Levnej z Číny, protože u nás se koupit nedá. A je to tak star, a číslo nevím. Takový malý mikrofůnek, je to shotgun, to znamená, že má brát opravdu jenom to ze předu a to, co je okolo, to úplně minimálně. Má tři nastavení hlasitosti. Normální, potom sníženou a zvýšenou. Já jsem používal normální, respektive udělal jsem si hromadu testů na různý úrovně, potom společně s kamerou, protože v kameře se dá taky nastavit hlasitost, kterou většinou dávám na nejmíň, aby tam nebyl šum právě kvůli tomu a aby to nechytalo ty okolní ruchy a podobně. Všechny možné kombinace, i s tímhle klopovým jsem to udělal, pak jsem si to všechno srovnal, protože tenhle ten novej mikrofon v recenzích všude vychvalujou, jak je úplně nejlepší, jak je srovnatelný s těma moderníma, drahýma za x tisíc korun. Takže kvůli tomu jsem si ho vybral a opravdu zněl dobře. No a pak, když jsem si to srovnal, zvýšil všechny hlasitosti, aby byly stejný za všech úrovních, i s tím klopovým, no tak jsem zjistil, že ten klopový na tom je skoro úplně stejně. S tím šumem. No. Takže nevím. Na druhou stranu, tenhle ten mikrofon, já jsem vždycky používal, ale nesměl se dát ani nižší hlasitost, ani aby tu hlasitost zvyšoval. Pak tam byl větší šum, i když to bylo na nižší hlasitost, tak byl větší šum. Takže muselo to být na prostředek. Ale podle mě to stejně vůbec není poznat, jo, v tom videu. To jsou už úplně miniaturní změny. Tady a při Superfrogovi, tam jsem měl vlastně poprvé ten nový mikrofon, mám dojem, jsem si to dal na zvýšení té hlasitosti, protože jinak bych to musel mít úplně u sebe. Takže stejně to chytá všechny ty ruchy. A možná by byl lepší i ten klopovej. Akorát bych se tady nemohl takhle rozhánět. No. Takže ještě nevím, jestli ho budu používat. A navíc ještě potřebuje baterii. Tuškovou jednu. A ukazatel, že funguje, je vzadu. Protože když se nasadí na kameru, že jo, tak kouká dopředu a vy koukáte přímo na to ovládání a tu ledku. A když, já nevím, když se vybije baterie, jestli to zčervená, anebo jestli zhasne, tak to vidíte. No ale když já to mám takhle v obráceně, tak je ta ledka dozadu a já ji nevidím. Takže já nevím, kdy chcípne. Akorát tady bych viděl, že nelítá ten ukazatel, ale když budu hrát nějakou hru, tak si nevšimnu vůbec ničeho, takže toho se taky bojím. No ale na druhou stranu, když mám tady to zvýšení té hlasitosti, tak teď můžu mluvit normálně a nemusím tu hlasitost nějak zvyšovat a je docela na maximu. Akorát u toho Superfroga, když občas něco nahlas řeknu, tak už je to zase moc nahlas a už to zase křaplá. A mám dojem, že tady na začátku to bude taky.
protože jsem se ani nedíval, jak to lítá, on to lítá docela dost. Tady mám minus 2 decibely nastavený, možná bych měl nastavit víc, no nevím. Takže nevím, možná se zase vrátím tam k tomu druhému. No. Já nevím, proč u těch mikrofonů dělají takovýhle blbý chňapáky, jakovýho krokouše. Že když si to chci dát takhle tady do výstřihu, tak bude takhle nakřivo. A já chci, aby byl nahoru. Aby to bylo slyšet, ne? A ne takhle. Já vím, že v různých videích si tyhle mikrofony lidi dávají všelijak klidně v obráceně. Ale já bych chtěl, aby normálně nahoru koukal a bral to tak nějak normálně. No. A hlavně jsem chtěl tenhle ten kvůli tomu, aby nebral ty okolní ruchy a bral nejvíc tohle. Ale když ho dám zase na tu vyšší hlasitost, aby to bral víc, no tak ty ruchy bere stejně. No. A zase nechci, aby to video bylo úplně tichý, anebo abych tu hlasitost musel řešit potom nějakým programem. Tak nevím. Uvidím, jak to dopadne. Tak to byl mikrofon. 12, už se to blíží. Karty na konec videa. Karty na konec videa. Rozumí tomu někdo? Myslím, že ne. Když si pustíte video na YouTube, dojede to video na konec, tak se tam často objeví název kanálu a nějaký okýnka, takový karty s dalšíma videama nebo s náhodným videem a podobně. To jsem dával ke starším videím, obzvlášť když to byly série, aby když se dojede na konec, tak aby člověk jenom kliknul na další okýnko a mohl si pustit další video v té sérii. Nemuselo nikde hledat, protože vyhledávání na YouTube to je peklo. Tam je víc pekel, ale tohle je jedno z nich. Od toho mám web, který je vidět tady nahoře. A tam je seznam těch videí krásně přehledný. I těch sérií a všeho. Takže není nutný to hledat někde na YouTube v tom jejich šíleném vyhledávání, který vám nic nenajde. I když víte, jak se to jmenuje. Hrozný. No o čem se to vlastně? Jo, ty karty na konci videa. Takže tohle jsem tam vždycky doplňoval. Problém je, že je to hrozně pracný a otravný. A to proto, že když já nahraju video číslo 2 v sérii, tak já musím jít na video předchozí, na to 1, a tam doplnit tu kartu na to 2, co jsem teďka nahrál. Takže musím hledat to předchozí. Já už jich tam mám nahraných víc a teďka musím hledat to předchozí, který to bylo, jestli vůbec nějaký bylo předtím a tak dále. Protože když třeba skončí série, tak bych to chtěl tím navázat na další série nebo video. Třeba když hraju retrohry, tak na další retrohru, když hraju deskovku, tam další deskovku a podobně. A teďka mezi v tom bordelu, co tam nahraju, ty videa, musím hledat, co vlastně má být na co. No strašný. Hlavně je to teda kvůli tomu, že ta administrace YouTubeová je hrozná. Ono je vlastně všechno hrozný na tom YouTube, já nevím, proč to všichni používají. No ne, zase ne, ale to, co se na tom nejvíc opěvuje, to je hrůza. No. Hlavně to vyhledávání. A ta administrace taky. Takže jsem se rozhodl, že se na to vykašlu. Já ani nevím, kolik lidí to používá. Občas někdo na to klikne, já vím, že jsou tam statistiky, zase někde, kdybych půl hodiny hledal, tak možná nějakou statistiku na tom YouTube najdu. Ale nestojí mi to za tu otravu s tím. Takže to tam už dávat nebudu a kašlu na to. Dobrá novinka, ne? Tak, pak tady máme 13. To je zaměření kanálu. Zaměření kanálu. Teďka tam mám hry, retrohry, deskovky, zkušenosti, ostatní. Možná ještě něco. Původně tenhle kanál nebyl vůbec myšlený na to, aby na to někdo koukal. Což není možná ani teď. Ale měl jsem to takový, jenom že si tam dám nějaký video, který mě zajímá, nebo cokoliv, co mě napadne. Pak jsem tam začal dávat retrohry, respektive nejdřív hry, pak retrohry a tak dále. A pak jsem se zamyslel,
že to není úplně dobrý a že se mi to moc nelíbí, mít tam takovýhle bordel. Takže za prvý jsem z toho vyhodil zkušenosti s různýma věcma. Jsem si říkal, vždycky něco si koupím nebo něco zajímavého, tak si na tom natočím nějakou zkušenost, jestli je to dobrý, špatný, co je na tom dobrýho, co je špatného. A mít to mezi hrama a deskovkama, to je úplně nesmysl. Takže ještě jsem nevyrobil nový kanál, ale jenom jsem to skryl a budu to přesouvat jinam. A teďka koukám, že já jsem si nějaký, nejsem nějaký černější, než jsem byl na začátku. On se teda stmívá, ale já mám zataženo. Aspoň byl moderní, ne? Ještě afro bych si měl nechat narůst. No, takže ještě tam mám ostatní nějaký věci, ale bohužel YouTube zase nedovoluje, že bych, co bych ideálně chtěl, tak rozdělit deskovky a videohry. Protože kdo kouká na deskovky, tak většinou ho nezajímají retrohry, nebo vůbec hry na počítači. Nebo často. A nebo na to nechce koukat aspoň. Ne, že by mě zajímalo, kdo chce na co koukat, když je to můj kanál a já si teď dělám, co chci. Ale i mně je nepříjemný, když vidím, že někdo kouká třeba na deskovky a teďka mu tam spát nějaký jiný hry. Ale bohužel tak to bude muset být dál. Protože mně by se právě líbilo, že si na YouTube vyberu tyhle ty hry nebo tyhle ty záznamy, si chci oddělit z tohohle kanálu a přesunout do jiného kanálu. I s těma komentářema, lajkama, se vším. To by bylo ideální, co bych chtěl. Jenže to bohužel YouTube nedělá, nebo aspoň o tom nevím. Takže to tam musí zůstat, protože jinak bych musel všechny ty videa stáhnout, buď všechny deskovky, a nebo všechny, což nechci, protože některé deskovky mají docela hodně zhlédnutí a to se mi líbí. Ale zase nedělám to jenom kvůli tomu. To je spíš takový bonus. A tím bych o to přišel. Navíc jsem posílal odkazy ještě někam jinam a tam by to přestalo fungovat, takže úplně o ničem. A vzít, stáhnout všechny retrohry, na které skoro nikdo nekouká, což by sice šlo. Jenže těch je zase úplně hrozně moc. Včetně s ostatníma normálníma hrama. A pak je zase někam uploadovat, no to bych se z toho zbláznil. No takže budu muset být hry, nebo videohry a deskovky pořád dohromady. A ty ostatní věci, na ty zkusím udělat jiný kanály. Časem. On už tam toho moc jiného není. No možná ty normální hry a retrohry ty můžu nechat pohromadě, deskovky zůstanou a ostatní věci, které už tam skoro žádný nejsou, jich tam ani moc nebylo, tak tam ani nebudou. Na to budou nový kanály. Tak. A teď tady máme poslední věc, o té už jsem stejně mluvil. A navíc je vidět. Overlay kamery. Jak je vidět, tady mám kolem sebe amigácký okno. Je to okno z Shellu, neboli Cli. A v jeho titulku je napsaná adresa, kde je právě vidět ten seznam všech těch her, co mám na kanálu, srovnaný přehledně. Že tam najde každý všechno a nemusí to hledat přes to nefunkční vyhledávání na YouTube. Takže tohle je moje nový overlay, doteď jsem měl žlutý rámeček. Takže teďka budu mít normálně tohle. Pokud k té hře, pokud samozřejmě budu hrát nějakou hru, jak jsem říkal na začátku, kterou znám, kterou chci třeba dohrát, jako třeba toho Volkra, tak budu mít overlay udělaný přímo k němu. Z jeho grafiky, což už mám připravený. Nebude to žádný extra grafický umění, ale bude to něco jiného, než tady to okno pořád stejný. A na všechno ostatní, já jsem si říkal, že i na deskovky, když si to připravím, bych mohl mít nějaký takový rámeček z té deskovky, z nějaký komponent a podobně. To by taky šlo. Ale na ty další věci to nebude. Takže tohle je takový generický a všechny ostatní, nebo všechny. To, ten minimum těch ostatních věcí bude mít ten overlay hezčí. Nebo aspoň tematický, hezčí, nevím. No, takže to by bylo všechno. A teďka si ukážeme to losování. Takže dáme si losování. Nebo počkat. Ukázka losování. Hry pro stream.
Nevím teda, jestli to bude stream nebo jenom video, ale uvidíme. Takže tohle, to už můžu tak tady zahodit asi, tohle demo, který tady jede už 100x dokola. Místo toho si zapnu tady prohlížeč, kde to máme tady. Tak. Vybral jsem si pár her. Tady jsou platformy zatím, ze kterých se bude losovat. Nejdřív se vylosuje ta platforma. Vedle nich jsou jenom takový informační počty, kolik je v té platformě her. A tady je celkem, kolik těch her je. Takže celkem je her, který budeme streamovat. 8057, ale nebojte se. To kdybych každou hru streamoval jeden den, včetně víkendů, tak by to vyšlo na nějakých 20 let. Což je málo, my potřebujeme her víc. Takže samozřejmě tady ty platformy budou přibývat, nějaký tam budou přidávat. No a na PlayStation 1190 her, na Amigu 3000, no a pak už je jich míň. Z těch her jsem vyházel sportovní hry podle názvu, pokud jsem to rozeznal. Pokud to, jsem to nerozeznal, tak tam bohužel nějaký zůstaly. Protože nějak extrémně nebaví sportovní hry jako fotbaly, hokeje, krikety, baseboly, basketbaly a podobně. Takže to jsem z toho vyházel. Pak jsem z toho vyházel všechno, co vypadalo jako nějaký program a nebyla to hra. A to je asi všechno. To je asi všechno. Přesto tam nějaké takovéhle věci zůstanou. Případně tam zůstanou nějaké věci, co nejsou hry. Nebo co jsou strašně kraťonké hry. A proto se stane následující věc. A budou se losovat tři hry. Takže já si vždycky na konci, mělo by to vypadat tak, aspoň já si to tak představuju, že teď si vylosuju nějakou hru a tu budu příště hrát. Příště normálně spustím, ideálně, že ji nebudu vůbec znát, protože chci si přijít na to, jak se to ovládá, nebo to vůbec neumět. Tak, jako jsem to dělal, když jsem byl dítě, nahrál jsem si nějakou hru, nějaký název, nic mi to vůbec neříkalo, vůbec jsem to ani neuměl spustit a začal jsem ji objevovat. A to chci, proto si ji nechci spouštět předem. Takže nejdřív se vylosuje platforma. Rovnou si to tady ukážeme. Jsem si na platformy, nakonfiguruju to a teďka si tady kliknu na draw a tím si vylosuju, z jaký platformy budu příště, teda poprvé, teďka poprvé hrát. Už se to losuje a z PlayStationa to bude. Takže příště bude hra z PlayStationa. Teďka si vlezu tady na PlayStationa, vyberu si všechny hry. A znova si dám tady konfiguraci. Nakonfiguruju to. A dám draw. Oni se tam ukazují jenom hry od A, když se to losuje. Ale to je jenom takový jako na oko. Oni jsou tam ve skutečnosti všechny. Jak je vidět, vylosovalo to tady nějakou od H. Takže to je první hra. Harvest Moon Back to Nature. Vůbec neznám. Zní to jako nějaká strategie. Takže dáme druhou hru vylosovat. Ježíš, Maria Championship. Aha, motocross. No tak to ještě jde, už jsem si řekl, že to bude nějaký fotbal. Tak to taky neznám, ale bude to něco s motorkama. A třetí. Darkstalkers 3. Neznám. Tak je to dobrý, neznám ani jednu. No a teďka. Ten příští stream, což budu hrát tuhle hru, bude vypadat tak, že to bude hra z PlayStationu, to už víme, a tahle ta první. Takže příště začnu hrát Harvesta a pokud zjistím, že ta hra třeba nefunguje, nebo to není hra, nebo je to moc krátký, že to dohraju za 5 minut, nebo je to nějaká ptákovina, která nemá smysl, kterou nemá smysl hrát třeba 2 hodiny nebo nějaký delší čas, že je to třeba, já nevím, Pong, jo, tak proč bych hrál Pong 2 hodiny?
Ten je smysl, tam už všechno je vidět na začátku po 5 minutách, že jo? A nic novějšího tam nebude. Tak potom by se mohlo přejít na další hru a pokračovat tou další hrou. A pokud to bude zase nějaká taková blbost nebo nesmysl, tak na tu třetí. Takový, řekněme, že se pojistíme, aby bylo co hrát. Abych nezjistil, abych si tady nevylosoval Harvesta, pak bych zjistil, že je to obrázek. No tak dobrý, no, tak jsem si prohlídl obrázek a konec streamu. No a potom, když dohraju toho Harvesta, řekněme, že to bude opravdu hra, funkční, normální, hratelná, všechno, tak na konci hry provedu přesně takovýhle losování znova a tímhle způsobem si vylosuju zase hru, včetně té platformy, na další stream. A takhle by to mělo fungovat. No a to je všechno. Já se můžu rozloučit a můžu se připravovat na Harvest Moon schválně a nebudu si nic googlit, než tu hru začnu hrát. Nic nebude. Jenom si seženu a pak si poprvé spustím. Ani nebudu koukat na obrázky nikde, na Google, ne, co to je. Ať je to třeba nějaký program, který nefunguje, já chci být překvapený. Tak zase příště.